A že musíš o všech všechno vědět. O každém žákovi. O každém žákovi. A takže ti řekneme, jestli šla do Lukavce nebo do Číškova. Já do Lukavce. Ne, Lída. Martinková. Jo, Lída. Tak je to Lukavec nebo Číškov? Ale ona dělá, že neví. Že nešla domů. Povídala, že tady má taxíka, ne? Soudružkou, učitelkou. Já to, že kam šla? Kam šla? Nevím to. Neříkej. S Valentou kam šla? K Číškovu? Nebo bude Brexit. Co? Bude Brexit. Cikán, černý cikán. Rom to byl. Cikán, černý. To je naše zpěvačka, ta to chtěla. Jo, ta... No, tak bude zpívat sama, ta bude mít solo. Když se to objednala a utekla, tak za trest bude mít solo. ještě člověk, jo. Asi jo? A Bože, oni doma nemůžou kouřit. A tak teďka tady chodí každou půl hodinu. Proto chtějí ty srazy. Půl hodiny. Proto chtějí ty srazy. Máš solo? Tak nějakou jinou teda. Tak Frťana. Jo, když nezaspíváš. Máš sebou důvod jistě. Frťana! panáka! No to jsem věděl, ona se radši vyplatí. Houby, vykašlete se na ní. Tady bude... Tady si stoupne. A nebo bude mít nádobí teda. Tady bude a bude zpívat solo. Dáme ti nádoby, na to jsme se Ale já tady tady stupínek, na stupínek. Na stupínek, tam má, za Tady na stupínek. Najednou nebude znát nic. Pepišku Mančuru neznáš. Tady Pepišku Mančuru. Bobíku, okolo tebe lítají můrky. No to jinýho. Pepičku Vančuru, to bychom ji udělali do pelot, ne? Jo. Zaštípali na nártek, jestli to zdáte na nártu. Pojď na stupínek, pojď. Pojď. My jsme tam byli minule, tak jdi na stupínek teď. Co? Já říkej, že jsi to až můžeš se s náma rozespívat. Ona nezná krásnou noc. Cikán, černý cikán. Tak ale na stupínek. Solo tady budeš. Solo tady budeš. Kdo to byl? Cikán, černý Neslyšela cikán. slova, neslyšela předtím, viď? To byl cikán, teď je cikánka. To je samý cikán. To znáš, ne? To jsou cikánský melodie samý. Cikán, černý cikán, cikán, co ty krásná. To znáš? Ale ona je